jsem Fína, vítám vás u mého dnešního videa. Dneska je to challenge Best Friend versus Boyfriend. A mám tento speciální oděv, protože je rozsoudím. Tady mám můj super důležitý papírek, kam jsem si napsala asi, myslím, že 10 otázeček. Ale vždycky mi položím, nekoukejte, položím a oni napíšou, bude to třeba otázka, jaká je má nejoblíbenější barva, někdo napíše růžová, někdo červená a já řeknu, která to je. Takže jste připravení, chápeme všichni pravidla hry? Ano. No být váma, tak nejedu na tým, jo? Jste tady každý za sebe. První otázka, jakého bych si přála psa? 12 seconds later. Nekoukejte. Pardon. Tak 3, 2, 1, teď. Co tam je? Josefčík. Právě s obrázkem. Myslím, že má Klára malý bezvýznamný plus, ale dobrý. 1-1. 1-1. Řekla to s Kubou. Jdem. Jak dlouho jsem byla mažoretka? Je to, uveďte číslem, jako kolik let. Počkej, to nemůžu. Můžu. Ne, to musíš dělat. Ona to neví. Klára přemýšlí, Klára počítá. Stát se nás má debat. Je 4 plus 3 na střední. Ježišmarja. Pardon, ale Kuba je blíž 5. Psa jiná. 2-1, 2-1. Já jsem to brala podle sebe vlastně. Se s Klárkou vrátit spolu v orchestru. Ajajajaj, tak to bylo vypadá špatně. A jak máš teď Klárka Kuba, když jste oba dva na to, to je divný. Tak napiš Jakub. Dobrý. Další otázka. Vyjmenujte 5 mých oblíbených filmů. To je taky trošku chytáček na Kubu. Já bych vám řekla takovou story, tak vždycky, když řeknu nějaký film, že jsem ho neviděla, tak Kuba vždycky řekne, cože, ty jsi ten film neviděla? To je můj nejoblíbenější. Znáš, tak to třeba řekl 10krát, jo, takže super. 2 hours later. Mám to? Ajajaj, tady nikdo neví odpověď. Ukažte. Moje. Moje? Já jsem napsala. Počátek? Samozřejmě. Mr. Nobody? Samozřejmě. Pulp Fiction? Ano. Dánská dívka? Dá se říct. Anděle a démoni? Taky super. Yeah. Kolik mám teď odběratelů na YouTube? Kláry. Má pravdu Kuba, no. Sada. Ale tak vidíš, jako, že ti přeju víc fanoušků, ne? Asi. To je pravda. Klárka si myslí, že mě víc odebírá. Asi jo, odebírejte, jeď má 800 a mohl by mě ještě uznat ten bod. Prosím. Tak zatím je to 3-2 pro Kubu, což je velice překvapivé skóre. Kdyby se nezdá, že by to bylo. Měli jste tolik papírku. Pardon. A je. 2-1. To bylo 2-2. A teď je to 3-2. To jsem já správně. No jasně, napiš tam J, prosím tě, nebo M. Jako? 3 má. 2 právě. 3 má. Kle, já už to chápu, dobrý. Už to chápu. 5. otázka. Jestli jsem si nikdy zlomila nohu, a jestli... No. Mám říkat, co jsem si zlomila. To jste tam, jestli to vedli, co jsem si zlomila. Další otázka je, co jsem si... No. Co jsem si zlomila na noze? No. Co jsem si zlomila na noze? Ne. Já to tipnu, ale nejsem si jistá. Co jsem si zlomila na noze? No, trošku to. Můžu. Musíte počkat na sebe, ukažte. Kotník. Palec, Klárka. Kotník. Palec, jo. Ano, žiju. Jsem v obrázek. Na to koukají palec hore. Kolik mám bratranců a sestřenic? Uveďte číslem počet dohromady. Ty si děláš sra. Dohromady, jakože prostě je sečtěte.
Zkušte. Kuba je zase blíž. Asi, to si srandu, ne? To snad ne. Já myslím, že mám dva bratrance a dvě sestřenice, což je dohromady čtyři. To si teď musím působit jak nejhorší kamarádka. To je těsné. Ale Kuba překvapil. Díky. Ale spíš jenom překvapil, že má lepší odhad, takže... Tak. Uveďte povolání, kterým jsem chtěla být jako malá. Můžete jich, jako měla jsem jich víc, takže stačí, když typnete správně jedno. 20 minutes later. Ukažte. Princezna, doteď. O. S obrázkem. Herečka, baletka. Co to je? Jedno blbější než druhý, veď. Jako nechtěla jsem nikdy, jako herečka, nechtěla jsem na domů. No, jako... Chtěla, no, ale to bylo takový to, že jsem to jako řekla, že bych to chtěla, ale vždycky jsem chtěla být kadeřnice nebo servírka. Takže nula bodů. Další. Zklamali jste. Za osmé. Nejoblíbenější předmět na základce. Asi tohle. Tam dá přestávku, ty Joker. Otočte teď. To jsem chtěla napsat, výtvarka a matematika. No jako když jsem psala tuhle otázku, tak jsem si řekla, že jako to bude jen jedno a to byl zeměpis. Ten jsem měla nejradši. Aha. Ale výtvarka. No máte... Ale výtvarka si štvala. Výtvarka je blíž. Ta... Ne, to vůbec. Mě štvala ta učitelka. Ale matika ti hrozně šla a bavila tě. To je pravda. Nesměj se, je to pravda, že jo? Rýsování, to rýsovala, tam to jsem milovala, no matiku jsem fakt měla hodně až ráda. Až mojte, no. Že jo? A mě jsme ředitelka, byla dobrá. Já jsem líp. No to vůbec ne. Tak jdem dál. On je blíž tomu, jako co teď dělám, ale nebyla jsem ráda jako předmět. Kolik to je? 4-3 teď, pořád je. Ježiš, dej to tam. Ne, hele, to nedáme. Jako já bych řekla, že jsem měla jako ráda oba dva, ale prostě zeměpis, jo? Tak další. To je taková zajímavá otázečka. Kolik mám rtěnek? A počítaj se všechny rtěnky, nepočítaj se do toho lesky, ale počítaj se do toho normální tuhý rtěnky a ty rtěnky jakože co zaschnou. Co napsala? Otazník. Tak tam by je. Myslíš, že tady počítám po noci? No měl bys vědět, kolik 12. mám rtěnek. 12. 18, no, takže Klárka. No jsem blíž. Můžu aspoň typnout nějaký číslo, ne? Hele, tak aspoň to dovyrovnala a rozsekne vás poslední otázka. A teď přichází nejtěžší otázka a toto rozsoudí. Protože zatím je to 4-4. Kdyby jsem se narodila jako kluk, tak jak bych se jmenovala? Můžu dát 3 varianty. Prosím. Jo. Tak dobře, dejte 3 varianty, no. Se soustředíte mi. Nevíš, a obou dvou jsem to říkala jako určitě, takže pojďte zjistím, jak mě poslouchají. Tak, teď. Pepa Jirka Radek, no tak se pak zdržíme. Gintře? Ne, tak to byl můj kmotr, že jo? Pavel, Petr, no ani jeden. To si děláš srandu. A co to je teda? Michal jsem se měla jmenovat. Míša. Marek a Michal. Říkala jsem. Můj bratr je Marek, říkala jsem, že měli být Marek a Michal. Ale to je Petr a Pavel, tak to funguje. A to mám oboje. Takže bod. Tak je to 4-4, tak teď nevím, co mám dělat. Přichází ta chvíle, kdy je musím rozsoudit. Poslední otázka, která rozsoudí best friend, boyfriend, je, že kdyby jsem mohla jít do Ameriky, tak do jakého státu nebo jako města, státu města bych se chtěla podívat. Tak. Ona mě tam kouká, už se tak dívá. Já jsem to neviděla. Ne, fakt jsem to neviděla. Tak, teď. LA. Ale bylo to teda velice těsné. Ale tak jako Klárka mě zná díl, ale neví, jak bych se jmenovala jako kluk, takže... Ale to, že Kuba neví, kolik mám rtěnek, je teda docela sadí. To je hrůza.
Já doufám, že se vám tohle video líbilo, vyhrála to teda Klárka, ale velice těsně, Kuba se taky snažil a velice mě překvapil, teda, že ví tolik věcí. Mě taky teda, velice nás překvapil. A já se budu na vás těšit u dalšího videa, ahoj! Na viděnou, tvoje Fína. Jo, prosím tě, takhle, vysvětlím ti, jak to bude fungovat, jo. Já vždycky vám položím otázku třeba, jaká je má nejoblíbenější barva? Tu helmu bys měla mít vždycky. Jo, díky. Jaká je má nejoblíbenější barva? Barunko, ahoj. A co tedy já teďkon s tou helmou? Takže, no, Kuba měl pravdu. A ještě jsme se o tom bavili včera, nebo? Chceš, ne, nepamatuješ, Kláry, no? Ne. To snad ne, to ne. Chceš jak Kuba už.